Takže vítejte u další desetiminutovky u neobyčejně obyčejných nebo obráceně obyčejně neobyčejných. To je doména, na kterou já se soustředím a chci vám představovat vlastně v tomhle pořadu, v tomhle rozhovoru lidi, kteří nejsou příliš vidět, ale svými činy a výkony a svým postavením jsou hodně viditelní. Já vám dneska představím muže, chlapce, ale vlastně hejtmana, studenta, člověka, který už sjel možná téměř celý svět. Byl na těch základních místech v Americe, v Bruselu. Jeho cílem je stát se romským vůdcem, romským Obamou. To chce mimochodem každé dítě romské, protože Martina Luthera Kinga zatím ještě nemáme, ale Obama je nám nejblíž. Ale tenhle člověk k tomu má skutečně blízko, protože, jak už jsem řekl, navštívil spoustu zajímavých míst. A shodou okolností jeho jméno začíná vlastně i jménem, nebo respektive jeho první jméno, Michelle, se tak dost shoduje s ženou Obamy, takže k sobě mají blízko. A tím člověkem není nikdo jiný než Michael Mitraš. Ahoj. Zdravím tě, ahoj. Jseš tady. Čau. Ahoj. Takže, zdravím Michala, ahoj. Nevadí ti to, že jsem tě tak nazval Michelle Obamová, Michelle? To je pro mě čest. Ani tě to nenapadlo, víš? Dobrá úvaha. Co, napadlo tě to někdy? Vůbec. Nikdy? Nikdy. Ale vypadáš taky tak trošku opálený jako oni. Tak snažil jsem se. Takže základ je, angličtinu umíš, v Americe jsi byl. Ano. Jak ses tam vlastně dostal? To byla taková vtipná příhoda. Já jsem navštěvoval v Brně takový kurz, který pojednával o tom, jak se studuje v Americe, co je zapotřebí, aby si mohl vůbec uvažovat o tom, jestli může studovat v Americe. A tam byl takový zajímavý pán, jmenuje se Jakub Tesař, a ten mi řekl, že jsem docela šikovný na tu angličtinu, že jsem takový vnímavý a že bych měl vyzkoušet jednu soutěž, kterou pořádá ministerstvo zahraničí v Americe společně s naší ambasádou v Praze. No, zašlo to tak, že jsem se skontaktoval s paní ambasadorkou, která mi řekla, co pro to musím udělat. Tak jsem napsal nějaké eseje, které pojednávaly o tom, proč bych se já měl dostat do Ameriky, nějaké moje zkušenosti, znalosti. A proč by se tam měl dostat ty? Co jsem tam napsal? No, co jsem tam napsal? No, já jsem tam napsal, že už mnoho let se zajímám o mezinárodní vztahy, o politiku a tak dále. Počkej. To je 18 let a už se mnoho let zabýváš mezinárodními vztahy. Tak řekněme... To je jako, co řešíš, jako jestli Putin a... No jasně, no třeba. Fakt, řekněme, jo, řešíš že Putina. Třeba teď je nějaká kauza no. A řeknu si... Nebo jako... se řeší Severní Koreu? No, tak taky samozřejmě. A co na tom chceš řešit? No tam není co řešit, ale no. Znát. Já si říkám, že štěstí před připraveným, ale je důležité znát. A když se vás někdo na něco zeptá, tak je důležité odpovědět tak, aby ty jsi byl spokojený s tvojí odpovědí a společně s tím, aby ten, který se ptá, byl spokojený s tvojí odpovědí. Aha. Takže nechci říkat, že znám všecko, to samozřejmě ne. Prostě nějaký všeobecný povědomí. Ale rád bych dostal a získal všeobecný přehled o čemkoliv, ať už je to, jak jsem říkal, politika, mezinárodní vztahy, ekonomie, cokoliv možného, co mě může připravit na budoucí život. Takže do eseje jsi napsal, že máš nějaké povědomí, už několikrát se zajímáš o tyhle věci a? A dále jsem pokračoval s tím, že už od základní školy jsem předseda třídy, že by se chtěl stát právníkem a přesně tady tyto věci... Byl jsi jediný Rom ve třídě? Byl jsem. A byl jsi zrovna předseda, jo? Byl jsem zrovna předseda. Kolik jsi za to měl? Takže... Nebylo to placené, ale říkám si, že... Roma nedělá nic zadarmo. Tak, ale tohle jsou to základy. To se říká, že Roma nedělá nic zadarmo, že neděláme nic zadarmo. A ty jsi to dělal zadarmo? Ale otázkou je, co znamená zadarmo. Já jsem to nedostával zadarmo, já jsem dostával znalosti. A to je více, než plat pro mě v tuhle dobu. Dobře, přešli jsme, dobře. Furt jsme u té eseje, ano. Tam jsi tohle dom napsal. Ano, ano. A potom jsem to odeslal paní, která to měla na starost. A asi za dva týdny mi napsala, že by mě chtěla pozvat do Prahy na ambasádu americkou, že si se mnou pohovořit. Tak já jsem tam šel a říkám, jak se tam dostanu, jako Praha není tady za rohem, cestovné taky něco stojí, tak jsem požádal. Jo, pocházíš z Přerova? Jo, pocházím z Přerova. Přerově studuji, ale jinak pocházím z Hranic. A tak jsem požádal maminku, jestli by byla ochotná mi půjčit 500 korun, jestli našetřím nebo tahle. A tak maminka, ona trošku pochybovala, protože jsem říkal, jako, že to je soutěž obrovská, že tam se hlásí stovky a stovky studentů. A sám jsem měl nějaké pochybnosti, že málo který člověk vybere Roma a ještě k tomu za Česko. Že? Tak jsem ji požádal, ona, bohužel jsme byli v takové tísni, že nebylo možné toto splnit, tak jsem požádal dědečka, ten naštěstí mě podpořil a
Vyjel jsem do Prahy. Takže jsi jel díky dědovým penězům. A mimochodem to bylo asi poprvé, kdy jsem vyjel někam úplně sám do takhle vzdálené. A jel jsi rovnou na ambasádu. A jel jsem rovnou na ambasádu, když nepočítáme ztracení se v metru a tak dále. No. To je dobře, jasně, fajn, v počátku. No a tam ti řekli? Jo, tam jsme si sedli s několika diplomaty. Byl tam jeden pán, který právě přijel z Ameriky. To byl ještě za Shapira? Nebo ne? Ne, to nebylo. To ještě nebylo za... Myslím, že nevíš. Dobrý, nejsem si jistý. Pokračujeme? Tak, pokračujeme dál. A všechno v angličtině? Ty úvody samozřejmě byly v češtině, protože ona mi řekla, že co se bude dít a tak dále. No a pak jsme přišli do angličtiny. Ona se mě ptala na moje CVčko, právě o tom, že já jsem byl předseda. CVčko, jenom vysvětlíme. Životopis, že jsem předseda, že se zajímám o takové věci, že jsem teď byl zvolený právě na určitý post v politice, co se kraje týče. Jako hejtman? Jako hejtman. O hejtmanos, o máros. Přesně tak. A tak jsem mi odpověděl a teď se mě zeptala na otázku, cítíš se být Romem? A teď mi to jako docela zaskočilo, protože říkám si na ambasádě, jako proč jsem tady, jako jestli se cítíš. A ještě to vysvětlit anglicky, víš? A ještě anglicky, přesně. A já jsem to tak jako dumal jsem nad tím v češtině a teď říkám, jako přeložit to do angličtiny. Jako. No. Tak jsem mi řekl tak jako odpovědi, já se cítím být Čechem, cítím se být Romem, ale záleží samozřejmě na společnosti. Protože si do dneška člověk nezná přesně svoje já. A já postupně se snažím získat informace sám o sobě. A myslím si, že když poznám sám sebe, tak už budu o krůček dopředu. No a tak jsem mi řekl, že se cítím být Romem, cítím se být Čechem. A teď jsem mi začal povídat o naší romské kultuře, jako co můžeme my nabídnout, co oproti české. A teď jsem tak jako polemizoval o tom, co je možná, co není. No a ona, řekněme, byla nějakým způsobem spokojená s mým projevem. A teď se ptal právě ten diplomat z Ameriky. No a teď to přišlo, že teď jako česká angličtina je úplně odlišná oproti americké angličtině. Ten nám šel strašně rychle ty přízvuky, že a on byl ještě k tomu z Jižní Ameriky a tam ten přízvuk je úplně jinačí. No tak jsem chviličku jako ta přemýšlel nad tím, co říká, ale šlo to. Pak jsme asi po 2 nebo 3 hodinách skončili. Šel jsem domů a s pocitem tím, jako no, nebylo to nic, co jsem měl chtěl. Měl pocit, jako, no, že neuspěješ? Měl jsem, protože, jak jsem říkal, stovky studentů se tam hlásilo a já ještě, když jsem chvilku přemýšlel, tak jako si říkám, ten asi není člověk, který by měl jít do Ameriky, ne? Jako. No a tak jsem měl dom a po 2 týdnech nebo po 3 týdnech mi přišel e-mail, že mám očekávat telefonát. Hej, to je jak z hororu, ne? No to je jak z hororu, ne? Já teď říkám, no tak to bude asi, ona mi chce říct osobně, že jako nikam nejedu, ne? No. Tak říkám, no tak jsem byl furt telefon zaplý a i v hodině a tak dále. A jednou v hodině mi zavolali. Tak jsem to zvedl, po písemce jsem šel na záchod, říkám, no tak aspoň si oddechnu. Ta paní mi říkala, sedíte? Říkám, no sedím, no. Na míse. No, přesně tak, no. To bylo rychlý všechno, všechno jedný pár, no. Tak? A ona mi říkala, pane Mitraši, vy letíte do Ameriky. A já jsem teď říkal, jako, teď si buď ze mě někdo dělá sradu, nebo spím, a nebo to není možné. Takže ticho, nic si neříkal? Přesně tak. A říkám, to přesně jak mě slyšíte. Jako já. No tak letěl jsem do Ameriky. Šel jsem pak do třídy zpátky a děcka se mi ptali, proč si tak vysmáte, když jsme psali takovou těžkou písemku. Říkali, ty jsi ho napsal tak dobře. A říkám, no mimochodem to, že jsem ho napsal dobře, jsem ještě letím do Ameriky. Bylo to pro tebe takové vítězství, jako, nebo aspoň jak jsi to cítil, jako, že jsi překonal nějakou překážku, o které jsi trošku pochyboval? Jako? Absolutně. Jo? Já jsem do té doby si říkal, že angličtina na můj úrovni je taková, že spíš poslouchám, než mluvím. A že s tou mojí angličtinou ani s mojima vědomostmi, já jsem takový pochybový člověk, že prostě furt o sobě pochybuju, že já na to nemám. A teď mi to tak utvrdilo, že já na to vlastně mám. Že já jsem... Že nějaké zkušenosti mám, že nějaké znalosti, které můžu využít. A já jsem ten, kdo vlastně letí do té Ameriky. V té Americe poznal jsi něco, co tě ještě potom samozřejmě, jakoby víme, že jsi tam navštívil několik míst, spoustu zajímavých lidí, ale ta Amerika vlastně dala ti jakoby další nějaký impuls k tomu, že je dobrý ty překážky překonávat, nebo dostal jsi nějaký sebevědomí větší? Dostal jsem takovou zkušenost, kterou bych nikde jinde, myslím, nenašel. No. A tu nejdůležitější, že když něco vím, tak si mám za tím stát. A když si myslím, že to je správně, tak to říct. My jsme tam měli několik meetingů, měli jsme tam několik diskuzí na téma politika, na téma my jako jednotliví státní příslušníci a tak dále. A teď jsme měli obhajovat třeba, že Česko proti Slovensku, Česko proti Německu, a tak jsme si to říkali. A měli jsme právě debatovat na té vysoké úrovni.
A říkám si, no tak já nějaké znalosti mám, ale bojím se je říct. Jako v Česku... To znamená, že jsi tam zastával pozici jako Roma zastupujícího Českou republiku? Přesně tak. V jaké otázce třeba? Například mezinárodní vztahy. No, my jsme tam měli, jak jsou ty různé summity, my jsme tam měli takovou repliku summitu, kdy vlastně stály evropské státy, vždycky nějaký člen, nějaký zastupitel z toho státu, a teď jsme říkali ty naše problémy, nějak jsme se snažili najít východisko, jak z těch problémů vyjít, a právě tam padla otázka Romů, že prostě víme, že na Balkáně je velké zastoupení romské menšiny, i u nás jsou Romové, a teď jsme nějak řešili ten problém, což mi vůbec nenapadlo, že v Americe budu řešit romskou otázku. No a jak jste řešil třeba, nebo co jsi tam řekl jakoby o České republice, jak jsi zastával pozici českého premiéra? Řekl jsem takové ty úvodní, že máme takové množství Romů, že je taková situace, a teď přišel jeden člověk z Rumunska, a ty mi řekl, jaké tam jsou podmínky. A mě to naprosto fascinovalo. Takže to bylo hodně, bylo to hodně odlišný? Ano. Hodně odlišný? Naprosto. Ve smyslu toho, jakože horší podmínky než u nás? Co mě, tak když řekneme Romové v České republice, tak si to říkáme jako minorita. No. A když řeknete Rumunsku nebo v takových těch balkánských zemích Rom, tak to je člověk, který dokáže a žije na té stejné úrovni jako ten majoritní člověk. Mm-hmm. Což mě jako překvapilo. U nás jako Rom... U nás to tak není? Nemyslím. Tak ty jsi hejtman. Zvolili tě předsedou ve škole. Když to vezmeme populačně... Děláš v Microsoftu. Hele. Ale pořád... Jseš na úrovni, ne? No nejseš? To nemůžu říct. Ještě, že jsem na úrovni. Co to znamená? Jaká úroveň je vlastně? No právě. Jsem na nějaké úrovni, tak které... Tak v čem ty cítíš, že tady nejseš na stejné úrovni jako třeba, já nevím, gádžovský děti nebo gádžovský studenti? Necítím to spíš u sebe, ale spíš u ostatních. Když jsem na základní škole chodil s několika romskými děvčaty a chlapci do třídy, tak jsem stále jsem cítil, že nějaké odlišnosti tam jsou. Romové seděli vzadu třeba ve třídě, protože gádžové chtěli sedět ve třídě. Ty jsi seděl vzadu? Já jsem seděl v třetí lavici, no, jako. já jsem vzadu neviděl, že tak kvůli brýlím. Aha, dobře. No, ale i tak prostě vždycky se ti Romové stranili a báli se těch neromů. A jasně. Nechtěli se s nima moc bavit a tak. A vždycky, když něco řekli, tak se na ně bylo, tak bylo na ně pohlíženo nějak divně. Nebo i učitelé, nechci říct, že na mojí základní, ale co jsem slyšel tak od kamarádů, že učitelé kolikrát ani ty Romy nemají rádi. A už jenom to, že vlastně na tak útlém věku máte pocit méněcennosti, je prostě hrozné. Ty se necítíš být na rovině s tvými vrstevníky, nebo v čem to vidíš? Já to necítím spíš tak u sebe, ale u jiných Romů, kteří se mnou vyrůstali, nebo na základní škole, které jsem poznal. Vždy ti Romové, řekněme, seděli na konci třídy. Na jejich názory nebylo tak pěkně pohlíženo jako na neromské názory. Ale to máš z vyprávění, je to skutečná pravda? Nebo tak to i cítili, když si to vyprávěli, že to tak bylo? Když jsme se tak bavili, jako, tak byli úplně jináčí z Romy a úplně jináčí na Romy. A vždycky se tak nějakým způsobem báli říct svůj názor nebo říct svou situaci v rodině. Když ve škole máte vždycky vyprávění třeba, co jste dělali tento víkend. No a neromské děti říkali, my jsme byli grilovat, my jsme byli tam, my jsme byli u zoo a tak dále. A ty neromské děti, které moc nechodili se svými rodiči, tak si často aj vymýšleli. A říkám si, mají se oni vůbec za co stydět? Oni se přece nemají za co stydět. A za tohle může společnost? Já si myslím, že jo, kdo jiný? Proč? Tím, že se stydím za to, kdybych chtěl vyjádřit svůj názor, tak ho přece řeknu. Ale když vidíte, že ta majorita na to pohlíží tak, že oni nebyli a oni na to nemají. A jako tak ty divně. Ty cítíš teda, že ne všichni mají stejnou startovní pozici? Určitě. A tak ty studuješ, jsi na gymnáziu. Ale neznamená to, že to bylo... A jsi to měl to těžký? Jako cítil jsi, že jsi to měl těžký? Mnohokrát už třeba, když jsem byl na tom gymnáziu, tak jsem měl úplný strach přijít za paní ředitelkou a říct jí, že jdu tam studovat. Nebo proč? Nechtěl jsem jí to vůbec ani říct. Věříš mi? Protože úplně jednoduše... Ona mi, co když mi řekne, já jsem takovej imaginativní, že prostě si často představuji něco, co třeba že vlastně to je ta naše povaha, vědět dopředu to, co se stane, ale vlastně, když to uděláš, tak se to nestane. Přesně tak. A právě přesně to je tento případ. Když jsem šel právě za tu ředitelku, ta mi přivítala. No. Přivítala mě. A bylo to jiný. A bylo to úplně jiné. Vidíš to? Takže ty pochybnosti sám sebe oblbuješ, tak. Asi v podstatě. Pochybnostma, který nemusí ani přijít. Co tě posunuje v tom životě? Co ti dává tu energii toho,
jak jsem říkal, ty studuješ, teď jsi na Gimplu, ano. Ale chceš být právníkem. Možná soudcem, právníkem. Přesně to já říkám. Co tě vlastně jakoby povzbuzuje v to, jako zvedat tu laťku a stoupat výš? Proč? Tím prvním impulzem je určitě rodina. Když se podívám, co dělá moje maminka, co dělá můj tatínek, a říkám si, že když oni něčeho nejsou schopni, tak říkám, já jim chci pomoct. A myslím si, že to vzdělání je prvním krůčkem k tomu, abych já mohl něčemu pomáhat. Mnoho lidí, kteří mají možnosti, tak je nevyužívají. Jak už třeba svoje vědomosti a znalosti nějak neimplementují. Já jsem Rom, student, mám 18 let a říkám si, právě teď je ta doba, kdy já můžu něco dělat pro to, abych já se mohl mít v budoucnu líp i moje rodina. A to je můj cíl. Dostat moji rodinu i moji osobnost někam výš, ať už psychicky, fyzicky. Jakkoliv. Řešíš, máš v tomhle tvým pojetí nějak jakoby zakomponovaný i jako to romství, jakože tím spádem nějakým způsobem vyzdvihuješ i to, ten romský národ, jako máš to i v tomhle stavu, nebo vyloženě jenom Michal Mitráš, já, rodina, osoba žijící v Česku? Vím, jak to myslíš. Když já, Romové to mají těžké v tom, že když oni někam jdou, tak oni reprezentují celou komunitu. Když oni udělají chybu, tak málo kdy je místo pro ostatního Roma. A to je právě to, čím já a myslím si, že i ostatní Romové tak trochu zápasíme. Ty jako Michal Mitráš, ale i jako Rom, jsi platný pro tuhle společnost? Dostal jsi už takový impuls třeba? Mnohokrát. Jo? Mnohokrát. Kdy a jak se to stalo? Například už jenom to, že když jdete do nové komunity, třeba i do toho Microsoftu, tam jsme měli nějaké sezení a tam jsme se přivítali, seznámili, řekli jsme, kdo jsme, co děláme. A takovou vtipnou historkou je to, že my jsme připravovali takový workshop a tam měli Spotify a začala muzika a najednou tam byla Věra Bílá a teď se na mě všichni podívali. Všichni se na mě podívali a co mi překvapilo, oni si začali zpívat. Jo? Oni si začali zpívat Věru Bílou. A jak ses cítil? No, já jsem si cítil úplně... Nevěděl jsem, jestli si z toho budělají legraci, anebo to myslí vážně, že se jim to třeba líbí, nebo tak. A když právě jako Rom máte nějaké úspěchy, tak je velice důležité, abyste tyto úspěchy prezentovali navenek. Je sice blbé se hned na prvním setkání vychloubat, ale jako Rom asi nemáte jinak na výběr. Je důležité, aby Rom dokázal udělat výborný první dojem. To jsou tvoje myšlenky, nebo si to od někoho převzal, to, co teď říkáš? Spíše zkušenosti asi. Jo? Já jsem takový typ člověka, který když neví, nebo když nechce mluvit, tak radši mlčí. Jo? A kolikrát se mi stalo, že když jsem fakt věděl správnou odpověď a mlčel jsem, tak já jsem byl v tom ústraní. A říkám si, když jsem to věděl, tak proč jsem si to neřekl? Jo? A tak jsem se začal vyčítat to a teď si říkám, tak teď si prostě až po té Americe, teď si stojím za svým, když něco vím, řeknu to a říkám si, když je něco špatně, tak přinejmenším mě někdo opraví. Proč se chceš stát právníkem nebo tím soudcem? Zašlo to už velmi v útlém věku, v 6. třídě jsem se asi tak rozmyslel, co bych chtěl dělat. A kdy? V šesté třídě. To ty kluci přemýšlejí o mobilu nebo o holkách přeci, ne? No tak na mobil jsem neměl a o holkách tak... Nebo o autech a o hezkým oblečení přeci, ne? My jsme měli vždycky takové rodinné oslavy a tam se řešila právě buď ta politika, nebo že někdo něco udělal a nikdo nevěděl, proč, jak bych se nějaké východiska z té situace. Proč je podle tebe důležité vědět, znát a předávat ty zkušenosti? Aby se člověk, když se potýká s nějakým problémem, dokázal tento problém vyřešit, aniž by použil třeba násilí. Máš konkrétní zkušenost? No, jestli můžu použít nějakou svoji vlastní, tak my jsme byli s tatínkem v tabáku a já jsem zrovna dělal nějaký mezinárodní projekt a volali mi z Francie. Já jsem začal hovořit anglicky. To bylo v obchodě tady v Česku? Ano. No. A já jsem začal hovořit s tím pánem, který mi volal anglicky, a ta paní mě okamžitě seřvala za to, že tady nemám co telefonovat. A tak jsem to tipl a omluvil jsem se jí a jenom ať mi slušně vysvětlí, proč ne. Já samozřejmě s tím nemám žádný problém, jsem říkal. Jenom mi vysvětlete, proč bych tady nemohl telefonovat. Ona mi poslala tam za dveře a řekla, podívejte se, tady je přeškrtnutý telefon, a že se tady nesmí telefonovat. Tak já jsem samozřejmě vykročil ven z obchodu a podíval se. No. A žádnou nálepku jsem neviděl. Říkám, já nosím brýle, říkám, no tak radši zavolám tatu, ať se jde podívat. Tata se podíval a taky tam nic nebylo. No. No a tak říkám,
Slečno, tady vůbec nic není. Můžete se tady nesmí telefonovat. Přesně tak, že se tady nesmí telefonovat. Můžete mi říct, proč tedy nemůžu telefonovat? A ona mi řekla, že je to právě v právech tady toho nařízení obchodu, nějaké pravidla, no, které se musí dodržovat. A byly tam vyvěšeny nebo někde? A já jsem řekl, že paní, když máte nějaké pravidla, které má zákazník dodržovat, tak musí být vidět. A proč je tedy tady nemáte vyvěšené? Ona řekne, prosím vás, zase o tom tady s váma nebudu bavit, já vám zavolám manažerku. Mm-hmm. Říkám, samozřejmě, já si s ním velice rád popovídám, to nebude žádný problém, mm-hmm, já teď čas mám. A ona mi řekla takovou vtipnou odpověď. No já tu paní... Manažerku. Já tu paní manažerku nechci otravovat, prosím vás, běžte pryč. A říkám, ty jste mi řekla, že mám hovořit s paní manažerkou a když já slušně vás požádám, že můžu a chci s ní hovořit, tak vy mi řeknete, že, vy ji nechcete rušit. Můžete mi říct tedy, co platí, jako vy si vymýšlíte nějaké pravidla, které pak sekírujete vaše zákazníky. Já chápu, já jsem jenom Rom a taky neznám úplně všecko, my Romové to všechno neznáme, že? Takže prosím vás, můžete mi říct, kde je ten problém, proč bych nemohl telefonovat svým telefonem svému kolegovi. Ona mi normálně neřekla správnou odpověď, proč by nemohla, ona mi prostě vyhodila ven. Takže nic neukázala, nic nepotvrdila, přesně manažerku tak nezavolala, nevysvětlila ti vůbec to prostě, ne, proč ti zakazuje tam telefonovat. A co ti z toho teda plyne? Jako, jestli... Znalosti práva a všeobecné znalosti a nebát se říct, proč něco špatně, samozřejmě slušně, ne útočit, ale říct si to tak, aby ten člověk pochopil, co vlastně po něm chce, je velice důležité. A stát si za tím. Vidíte teď, jak jsem říkal, že tohle je moje zkušenost. Tohle je sice jenom v malém měřítku, ale tohle se může aplikovat i v mezinárodním měřítku. Může se to aplikovat nejenom v soukromém, ale ve veřejném životě. Chceš tím teda říct, vlastně umět se dobře ptát, nebýt drzý a dotáhnout tu věc do cíle? Přesně tak. A nebát se, když někdo řekne ne, tak se zeptat, proč ne. Asi jsi zaregistroval, že v Česku se dějou různé věci, napadení jeden nebo z druhé strany. Teďka nedávno se hodně řešila kauza Dubí. Když je nějaký romský problém, já se oberu velice osobně, protože už si říkám, já jsem Rom a kdykoliv se já můžu ocitnout v této situaci. A důležité je asi pro mě zachovat ten klid a říct si to tak racionálně, ale mnohdy to nejde. A je důležité se ptát i ostatních, aby na to zareagovali, zkusit o tom problému diskutovat, proč to tak bylo a proč to tak vyřešili právě ti Romové. Nechci teď urážet ani menšiny, ani majority, ale říct si jako, je opravdu chyba jenom v majoritě, nebo je opravdu chyba jenom v minoritě, nebo je tam ten spor vzájemný. To je ta otázka, na kterou já bych rád našel odpověď, ale my... No to je ta alfa omega, no, to je to přesně soužití, tak, ne? My osobně víme, že... Toto není otázka, která se dá vyřešit během hodiny. Co se o tebe říká, nebo jsi tak prohlásil, že chceš být rozkou? Já jsem to o sobě v životě neřekl. A vzniklo to jak? To já absolutně nemám pojetí. Já si pamatuju dodnes, že já jsem přišel, my jsme byli minulý rok v Krkonoších, tam jsem byl vlastně IT. A já jsem tam vyšel a měl jsem košilu a Deniska říkala, o můj bože, Rom Obama přišel ze schodu. A já nevím, jestli to ona rozkřikla nebo kdo, ale vždycky, když někam přijdu, to říkají. A já se cítím tak trapně, protože říkám si, já se bojím, že nesmu nikoho zklamat, to za prvé. A za druhé, já ani nemám takové cíle. Já si vkladu spíše takové životní cíle, jako je například opravdu ten právník, který, když člověk na tom dře, tak je možné to, do toho docílit. Ale když máme takové utopické představy, jako že Rom se stane prezidentem a tak dále, tak už já osobně cítím jako povinnost, budím to okamžitě vyvrátit, že to není možné, ale na to já nemám srdce. A nebo říct jako, já se pokusím o to. A jako samozřejmě je to taková krásná představa stát se prvním romským prezidentem, ale je to všechno dřina a zkušenosti a znalosti. A říkám, škola je základem všeho. Můžete mít velkou praxi, ale jakmile nemáte znalosti a nemáte od toho papír, že vy vlastně jste tím expertem na to, tak je to pak těžké ve všech ohledech. Všechny ty stáže, které jsi absolvoval, ty jsi říkal, že jsi byl teda v Americe, v Bruselu. Byl jsem v Americe, v Bruselu, potom jsem vyhrál několik soutěží, byl jsem v Itálii, ve Francii, v Albánii, v Německu, v Polsku, v Rakousku, samozřejmě na Slovensku. A teď se vlastně, teď se chystám na jednu soutěž, takový mezinárodní projekt, který jsme právě začali v Americe se svými kamarády.
A ta se bude odehrávat vlastně na tom Balkáně, kde vlastně jsou tam lidé z Makedonie, ze Srbska. Romové nebo i neromové? Neromové, čistě neromové. Hmm. Ale právě my to dáváme na takovou úroveň kulturní, kde bychom vlastně chtěli tyto kultury, jak už jsem říkal, že v tom Rumunsku, jak jsou v Makedonii, ty Romové na té úrovni, tak dát nějak dohromady, nějakým způsobem udělat nějaký festival nebo něco. Říkám si, že my bychom našli nějaké finance, zkusili to nějak implementovat dál a jasně, rozšířit naše pouta. Tohle to všechno, co teď zkoušíš a vlastně co, o čem tady mluvíš, tak vlastně má základ v tom, že jsi skutečně přestal mít ty pochybnosti a zkoušíš věci, které jsou v uvozovkách třeba i nereálné? Přesně tak. V životě jsem se nepřihlásil do žádné soutěže. Všechno začalo tím, že jsem pokořil svůj strach a zkusil jsem Ameriku. Po Americe jsem tam dostal takovou školu, že když to nejde, tak proč, když to jde, tak proč to neskusit? To znamená, jako říká Emil Zátopek, když už nemůžeš, tak přijde. Přijde víc. Tak jo. Přesně, tak. Takže to byl Michal Mitraš. Uvidíme, kam se jeho cesty budou ubírat dál. My ho samozřejmě budeme sledovat. Jak Michal říkal, nikdy se nevzdávat, takže se nikdy ani nevzdávejte vy a buďte vždy pevní ve svých názorech. Takže Michale, to ti přeju já, i tvé rodině hodně zdraví a hlavně tobě zdraví. Děkuji ti. Ať se ti daří, měj se hezky. Děkuji. Tak to bylo všechno, mějte se hezky.